Čus lidi. Mua! Je boj, a to je on, ale. To je ten kluk. Ahoj lidi, dneska vás vítám u nového videa. Bude to na Jaroslov kanál. Takže YouTube kanál. bude to hlavní stání. Ale krásný to bylo. Oh. Cože? Tak tohle bylo extrémní. Kera. Benden adam olmazmış. Dediler dediklerin. Oh, shit. Lidi, tak teďka Jára dojezdil, protože jel za mnou vláček a totálně to přelítnul. A dojezdili jsme, no, tak co se dá k tomu říct? Já budu jezdit, Jára ne. Takže já jsem dneska dojezdil, ale natočím tady kluky, Páťa dneska se odjede 3.6 pěkně. A klukům něco natočím. Jo. Beru, toč mi gondol. Děkuji. Těbo! Oh, yes. Adamek! Počkej! Yes. Oh. Takže lidi, teďka uzavíráme session, bylo to vážně dobrý. Tady Majsny vám to potvrdí, že to bylo dobrý. Ano. A tímto bychom vám chtěli poděkovat, že jste dokoukali do konce videa. Handjob. Davča Hunger. To je špatná ruka. Hej. Oh yes! Listen.